Tak jsme tady, jak jsme slíbili, a budeme opravdu dneska točit něco tvrdšího. Tak jsme zvědaví, jak dopadne test. Budeme s mrkvičkou, máme z Lidla koupený kilo mrkve, takže my to teď půjdeme rozbalit, omejt a za chvilku se vám přihlásíme zase znova. Jsme sami zvědaví, jak to dopadne. Tak. Tak jsme tady zpátky s krásně očištěnou mrkvičkou a můžeme se pustit do odšťavňování. Každopádně, když si mrkev odšťavňujete, tak si o ní něco zjistěte, co všechno má za výborné látky. Teď jsem se koukal na Google a má toho opravdu hodně, ale nemá cenu, abych vám tady dělal přednášky o vitamínech, protože sám si to stejně nepamatuju, takže se to opravdu radši najděte. Ale my jsme tady kvůli testu, takže jdeme na to. Jdeme odšťavňovat teď mrkev. Úplně se mi zbíhají sliny na to. Tak. Takže, no, něco přes půl litru, tak půl litru a 6 deci. no, 6 deci, no, tak bych to viděl. Takže Green Star a mrkev. Z kila mrkve určitě přes půl litru Green Starem uděláte krásný lahodný šťávy. Greenstar nám tady zanechal velkou výzvu, takže jsme zvědaví, jak si tady ten pašák z TV Product poradí s dalším kilem mrkve. Takže spustíme. Jdeme na to. Ten rozdíl. To není ani půl litru, no. Slabého půl litru. Vytěžili jsme z té kilovky mrkve. Jsme připraveni do finále. Máme tady třetí borce v řadě. Pan Zelmer. Pojďme se ho to pustit. Neuvěřitelný. Trošku bych řekl zklamání po prvním testu, kdy teda... No. Co se týče pomerančů, tak pan Zelmer zvítězil a teď teda to je hodně velký zklamání. Na tvrdší materiálu si trošičku vylámal zoubky. No, takže to když bychom měli říct pořadí, takže absolutní vítěz Green Star, na druhém místě tady TV Shopping Drink Fit Juicer z TV Shopu, opravdu nevím kolik stojí a poslední na posledním místě pan Zelmer. Takže tak to je pro dnešek všechno. My si tady s panem kameramanem a s Rendou dopijeme šťávičku a upozorňuju, pijte to čerství, hned to vypijte, neskladujte to nikde. Ahoj, mějte se pěkně. Ahoj.